teď, tak jsme se rozhodli, že v tom budeme pokračovat. Simmermanovsky mohu prozradit, mohu říci, že my nesmíme ani naznačovat. Nicméně není vyloučeno, že na další, nebo jeden z dalších autarků budete potřebovat loď. Každopádně, nesmírně si vážíme vás. Nevíme, jak vám to stížit, ale bude tam text, to můžeme být. Každopádně dovolte, abychom tady zahráli poslední písničku v této krásné jeskyni. Poděkovali správě Moravského krasu a jeskyni výstupek, možná kus textu. Jak jsem viděl tu Romanovou ruku, to si mám. Výpustek. Tak děkuji vám moc krát za to, že nám ji půjčili na chvilku. Vám za to, že jste přišli a buďte takový skvělí, jako jste pověděli, jak mi to vnímáme. Stavět most mezi černou a bílou, mezi ošklivostí slov a krásou loutí. Kdo hledá souvislost mezi důvěrou a vírou, narodil se v prázdném století. Stavět most mezi černou